protože tenhle ten se hraje úplně nejlíp. Jo, jo, jo. Viděla jsem dobrou, to možná by stalo někde za úplnou, to má takový jako bazén, to bylo bylo, naplněný těma barevnýma míčkama. Jo. To se byly úplně zdivočili, ty psi. Jo, to by se hodně, jo, to je pravda, to je jako... A to by stačila tady malá ohrádka, mm-hmm. Že my zase nepotřebujeme jít celý. Přesně. Jak šla to úplně. Jo, to je dobrý, já to. Dobře, že se nám jich nenadejde ještě 10. To se bylo spolu. Nebo 12. No, ještě bylo trošku. To jsme ještě neměli. No, to ještě měli. Tady dáme, toho spícího dáme pryč. To je beznadějný. To je beznadějný tady. No. Odtáhnu si tě k sobě. Zrovna to také potřebuje. Kde máme už míčkem?